Ahoj, vítám vás u hry Chase a Fidget. Mám hodně účtů. Na tom serveru, těch serverech hraju už několik hodin, dní a měsíců. Nejlepší je, mám tady tohle je můj nejlepší účet. Tyhle hry. Hospoda. Začínáme. Dneska je sobota. Máme první úkol. Máme první. Ten úkol je, mám něco úplně. To dlouho trvá. Ale zbroj 1. To jsou různé věci. Ale ty různé vlastnosti. Síla. To je hlavním atributem válečníků. Obratnost. Je hlavním atributem průzkumníků. A ingelince je hlavním atributem kouzelníků. Máme damage. A toto máme víc účtů. A kolož stroj štěstí doktora Abauwe. Další účet. Na dalších účtů. Hospoda. Souboj. A konec, vyhrál jsem. Máme uložit. Uložený. Aha, ok. Poště. Je toto. Souboje. Arena. A s tím jsem hrál. Vyhrál jsem. Souboj. Můžeme zase další. Vidíte? Vyhrál jsem. Bude stejný. Jde různý ceny. Každýho. A čtete cech. Je normální. Stejný. Síň slávy. Máme tady několik, je hodně hráčů na tom světě. Máme pro ně jedno napadáme. Hodném. To je nový. To jsou noviny. Výzbroj. Já? Protivník. Jo, nejlepší. Tak. Tak, já myslím, že jdeme na to. Já jsem že vyhraju já. Tohle je video. A to vyhrál nad ním. Posouvám se dál. Máme stáj. Jo, různý 4 zvířata. Nejhlavnější je velk. Je jeden znatěl. Prase. 5 znatěl. Drakogryfin. Asi 5 houbiček. A tady Raptor 10 zaťáků je na houbiček. Tohle je to chlápek. Tam chat je dobrá. A končíme. No, čau.